Hledáte rodinný dům, ve kterém můžete hned bydlet a současně podnikat? Či máte v plánu rozšiřovat bydlení postupně? Pak sledujte naši nabídku rodinného domu se zahradou a garáží v Brně, Židenicích. Dům má jedno nadzemní podlaží a nové podkrovní podlaží. Vstupní chodba vede ke vstupu na zahradu a rozděluje nemovitost na dvě poloviny. U vchodu je umístěno schodiště do podkrovního patra a naproti najdeme místnost s oknem do ulice. Chodba nás zavede do kuchyně orientované do zahrady. Naproti ní jsou dva pokoje, oba mají okna do zahrady. V přízemí je současná dispozice ideální pro podnikání nebo pro soukromé ložnice, ale jistě by s ní šlo kreativně pracovat. Najdeme zde také koupelnu se sprchovým koutem a plynovým kotlem. Vystoupáme-li po schodišti do podkroví, otevře se před námi pravý opak přízemí. Otevřený prostor, rozdělený na kuchyni s obývacím pokojem a ve sníženém patře najdeme ložnici a pracovnu. Kuchyně je prostorná a prosvětlena oknem do zahrady. Disponuje standardními spotřebiči. Obývací pokoj osvětlují střešní okna. V podkroví je také koupelna s vanou a sprchovým koutem s masážními tryskami. Samozřejmostí je oddělená toaleta. Vyjdeme-li po schodišti do vestavěného patra, najdeme zde pracovnu a ložnici. Z ložnice je výhled do společných prostor, což lze vyřešit jednoduchou přestavbou. Podívejme se ještě na zahradu s verandou. Na konci pozemku najdeme samostatnou stavbu, která je z části využita jako sauna. Vedle ní jsou další prostory, jejichž využití záleží na vaší fantazii. Dům je technicky v dobrém stavu. Má nové ústřední topení, plastová okna a novou fasádu. V domě je vybudovaná garáž s automatickými vraty. Hledáte-li dům k bydlení ihned a z prostory pro podnikání či rozšíření bydlení, kontaktujte našeho makléře a přijďte se podívat osobně.